zkušen na zemi, ty vole, to je blbý. Není zač. Jdeme, let's go. To je jenom drak. Jau, ty vole. Už se se mnou chce objímat. Bacha. Už se zlobí. Nevím. Tak, pojď dolů. Hoď mě sem. Perfektní, jsi zlato. Ty vole.
Alice. Red Cloud's advance is halted. This reprieve may be a temporary one, but I am glad for it all the same. A teď myslím za těma líderama, jo? Jsem tohle možná vůbec nemusel dělat? Asi? Možná? Ale mrkneme tady za šéfem teda elfů. Možná se z toho jakoby víc poučíme. Napiju se, děkuju. Už jenom tak 6-7 draků je konec. Andriste, pamatuj si. Když nevíš, jak to natáhnout, mrdni tam dalšího draka. Je sebe mi čau čau. Však, to je vždycky jistotka. Tak. We've arrived well enough. Where to next? To je tady, to je hustý. Jsem si úplně zdezorientoval, jak je to tady úplně jiný. To je mazec. Šéfík je teda hore. Jo, my asi nerozumíme v elfsky, ne? Ne, dobrý, naštěstí, jo. Tak, a teďko... se musím zorientovat. Šéf je podle mě tady. Jo. Jasně. Patizone, vítám tě tady, moc krát děkuju za 30 měsíců. To je docela darda. Děkuju moc za podporu. To už jsou mzáci, to je pravda. Jo, tady blbě, tady jsem blbě. Let us endeavor not to give our host any reason to doubt us further. Tady bych měl být správně. Adela, my duty is the Arbahart, she is called. She has been with us a very long time. Tuste, jak se snaží mluvit naší řeči. She is nature's very heart and a pillar of strength for my people. We have always lived in harmony with nature, and the Arbahart is our connection to the land. Yet, day by day, her strength is failing. I must give her nourishment of the soil to help her recover. A special kind, called Gwifentia, in my language. I know not what you would call it in yours. Once, a dwarf wandered into the arbor and gifted some to us. It filled the arbor heart with life. Now, little remains. Too little for the Arbahart to recover her strength in full. Představ si, že v tomto endgame si lidi pozbírali Magic Archer Vocation. Jako teď kam jde třeba jako dost dobře jako upgradenout, no, ještě mi. Asi vedlejšák, já potřebuju ten hlavní. You can always depend on me to translate for you, master. Gwifentia is the elvish in your tongue, it is called Scale Cinder. Where can it be now? Scale cinder is a byproduct of the Batali smithing style. A Batali blacksmith ought to be able to tell us more. If you see him on your journey, will you let me know? Jasně. Ale my hledáme šéfy. A já teď nevím, kde mám toho. Místního šéfíka. Pardon. Je další budovy.
Ten tady, že jo? Now, what might that be? Let us ponder how best to proceed. Tady hostinec, ty vole. Kde je ten řík? Tady vlastně nikdy nespal. Vypadá celá cool. Ty vole, nekraťte to tady všechno. Tak. Jsou i názvy, že? Forest Home, Adres Apotekary. Oni tam naběhli jak Češi na dovolený, přesně tak, co není, co není přikurtovaný rolísku. Tak je naše, samozřejmě. Takže ještě, takže... Arborist Home? Jsem zmatený. Ale to já jsem pořád. Tady to podle mě není. Tady se prodává. Pro jistotu. Jo, je to tak. Tady se prodává, to známe. Počkat, ještě teda, jestli, já si asi nemůžu podle mě nic vylepšit. Vykneme. Když už jsme tady. Nemám. Nemám, musel bych grandit jak svině. Chápu. Jsem úplně zmatený z toho, jak tady chybí ta voda. Ale tamhle to bude asi. Dobrý den. Všechno se to trošku podělalo, co? Lontana peli, telme. Tindome ingarina fa alme al carua? Takže ten nás poslal do prdele. Kiriando an mindor hiroth. Arta hir kurier mo... To je docela vtipný. Tak jo, takže tím pádem to bylo jedno krásné elské fuck you. A my jsme... se ještě mrknu, já nevím, jestli mám ještě jako dostatek Ferristoneů. Vidíme. Pro Sorcerer Almaga všechny upgrady Gertmane tady, u elfů. To vím. Asi nemá co, Firestone jeden třeba nějaký. Tak jsme jako v alternativním vesmíru, víte jak, tak prostě před chvilkou padaly ty vole jak na běžícím pásu. Ne. Jak jsem si to myslel. Hele, je tu. Tak ten neparádní. A tohle si vezmeme taky, prosím, prachu, máme totiž jak srdčík. Perfekt. Ronde Minotaur? Minotaur? Co to říká? Takže, dědula nás poslal do hajzlu. Fajne. Tím pádem, to máme hotovýho. A tady jsme nebyli ještě v tom castlu, takže se asi podívám do Wentworthu. Znova a uvidíme. Děkuju, Elinko. Tak. Mayhap this ladder is here for a reason. Perhaps new discoveries await us above. Jdeme. Já nevím, jestli šéfík znamená tady ten jakoby falešnej, jestli tady vůbec je příběhově, anebo jestli to znamená ten náš kapitán. Uvidíme. Může to být vlastně oboje. Že budu mít rande s Minotaurem. Aha. It seems we must part ways for the time being.
Tady jsem vlastně jako v tomhle tom světě jsem šéf, já nebo ne? Ty si to trošku drbáčkuje. Anyone gives me trouble, they'll taste steam. I'm just grateful I get to lead a quiet life. Tis our duty. I dare say you don't belong here. Tak asi to je náš kápo, no. Takže v hostinci zkusíme. The doctor is in. To mě až vylekalo z pošáku. Moc děkuju. 5 darovaných sabů rozházených mezi vás z pošákem. Děkuju moc, děkuju. Lukáš Liško, Hrachy, Smity, Disaster a Stejrne, vítejte tady. Dík moc za velkou podporu. Cí brďo. Tak. Jdem do hospody. Když nikoho nenajdu v hospodě, tak se nechám podat čete a nechám se od vás poradit. Mě nebaví tady hledat šéfa města. Děkuju. Tak. Takhle. Tady to vezmeme do hospůdky. Majesty. Ah. How glad I am to see you safe. Where have you been this past month? No, stalo se spousty věcí, baby. The end of the world. Mhm. Are things truly so dire? Je to tak. So, I am aware of the dragon attack on Melf. We received word that naught but a smoking ruin remains. 'Twas a tragedy, and I would not see it repeated. However, without a clear path, we and the guard shall be hard-pressed to forestall the impending crisis. You would have me evacuate the city. I see. Mayhap 'twould be for the best. Jo, a jakoby, co respektuju, čete, že ta naše paní se jakoby nebojí stát do záběru. Jo. To, že nám to zabere vlastně jako půlku toho záběru, to už jako je věc jiná, ale obdivuji. Ever since the fall of Melf, the citizens of Vernworth have lived in fear that their homes are next to be assailed. If there is safe harbor to be found elsewhere, I believe we have naught to lose by seeking sanctuary. Chybí jenom legíny, máš pravdu, Šarového. But I doubt I could convince the people of this city to abandon their homes, however terrified they may be. Methinks your majesty would do better to ask this of the regent king. After the false sovereign vanished and the world was altered, his grace has been the one keeping order here in Vermont. If the people will heed anyone, 'tis him. 'Tis admirable how regent king Sven has taken up command of the kingdom. We would be remiss not to offer him our aid. Understood. With Sven, to je ten malý kluk, že jo? Ale já nevím, kde je do prčic ten malý kluk. Oh. What does this say? It couldn't hurt to take a peek. Jako, bylo vždycky tady u té kašny, ale to podle mě teď má tolik starostí chudák, že ten tady určitě nebude. Zkusit to můžu. Jo, ono došlo. Dobrý. Tady je voda, tak dobrý. Tady je voda. Do kašny jsem se koukal, no, teď. Neutonul tam zatím Šorevehu. Takže někde v tom velkém kamenném baráku, no tak to je paráda, tak to se zase budeme ztrácet, to já v téhle hře hrozně moc rád. To je jenom na
to. Alespoň nás nasměroval, což je super. Have no fear, master. I'll fare all right without you for a little while. Tis not our place to hurry the arisen. Je tady v tom malém domečku. Zkusíme najít. Aspoň víme, koho hledáme, jo, což je jako super. Já si myslím, že on není tady venku, on bude tady někde po těch, on bude tady někde v těch komnatách, podle mě byl nahoře. Po schodech, jestli si to správně pamatuju, nebo minimálně tam mě našel. Tyhle, to nebude určitě tady. Nevím. Ne, to jsou hradby. Jo, jo, to bych jsem přesně chtěl. Ještě by si po mě půjdou, tak to bude pěkná hovno. Tady někde nás našel, ne. Tak já už nevím. Myslím, že tady možná... Ne, tady se vchází jasně. Tady... Není tam náhodou? Není. Tak nahoru. Hele šéfe, už jsem tam dal 8 draků a nevím, jak to dál natáhnout, ten gameplay, co mám dělat. Nevím, ty vole, tak by si hlavní quest a dej ho někde, kde prostě bude jako hodně dlouho bloudit. To je super nápad, šéfe, dobré. Tak, tady to bylo podle mě. Alard Chamber to nechcem. A tady jsme správně, podle mě. Tady jsme správně. Tady? Ne. Tady jsme byli my. Tady. Ne. Royal Chambers, taky ne, ale je tu truhla, tak to si samozřejmě neodpustíme. Nice. Mě to ten quest neukazuje, nebo já nevím. Jo, tohle to je všechno. Já mám označený rolisku. Je tak nadizajnovaný, abys to hledal. Disa. Vlastně můžu tady teoreticky podívat ještě na mapu, když někdy nepřemýšlím. Disa, Vernwald's Castle Offices, Vernwald's Castle Chambers, Allard's Chambers. Nevím. Tak asi není tady možná, je bydlí někde jinde. Zkusíme před tím velkým hradem, třeba tam jsou ještě jiný budovy. Druhý konec uličky, jak je Disa. Poser. Jako tady? Allard's Chambers? Tam jsem zkoušel jít? Tady jo. Tady se zase dolů.
fuck, tady se jít ještě nahoru, to asi jdu blbě, ale... Celku. Okay. Kde nemáš banner? Abych to fakt nemohl najít. Rozumím, to dává smysl. Je, tady ne, počkej, musím se běhnout dolů. Bum, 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 bum. Tak, teď. Kde nemám banner? Levá strana vedle Real's Chamber. Myslíš toto jako? An excellent heal. Počkej. Tessiku Chago! Klidně si to tady odlož. Klidně si to tady odlož. Ne? Ale jak to, že to tady teda vidím? Okay, tak jsem možná běžel, pak jsem to vzdal a otočil to. Děkuju. Tessiku, moc děkuju za tier 3. 35 měsíců, vítej tady. Finišujem hru. A nabral to docela hezké obrátky. Úplně jako jinčí. Už jsem čekal. Tak. Tady a doleva, ok. Aha. No jo, až teď se mi to tam objevilo. Paráda. Děkuji moc. Tak. Sven tu je? Čau, my se známe, jsme kamarádi, jo, nezapomeň. Captain Brandt has already apprised me of your proposal. A full-scale evacuation of the citizenry. Je to tak. Truth be told, I had reached the same conclusion. No parada. So long as we cower within these walls, we must live in fear of going the way of Melv. My ministers have approved the plans and I have petitioned the encampment survivors and the Thieves Guild for aid. The only remaining obstacle is my mother. Zabij. She has set herself stubbornly against any such flight. I have tried to make her see reason, but of late she has taken to shutting herself in her chambers. However, I cannot bring myself to leave my own mother behind. If I cannot convince her, I mean to remain here and share in her fate. Now, there are a few matters I must attend to before we can evacuate. And I would fain welcome your assistance. We will require several ox carts to carry the sick and aged out of the city. Might I prevail upon you to petition the merchant at the ox cart station in the west of the city for their use? You may assure him that the royal treasury will foot any and all expenses. I'd fain aid you however I may. Okay. Tak. Budeme tady pobíhat po městě a dělat fetch questy, aby jsme to dodělali. Takže teď potřebujeme, co to je. Musím jít za těma ox kartama, jo? Tam se jich zeptat snad, tam jsem to četl dobře. Karty jsou... Myslím, kde? Asi vím. I'd very much like to rejoin you, master. Evakuje se v obklopení nemocným Estrym je dobrý nápad, přesně tak. Přesně tak. Teďko...
Jsem myslel, že to je u vchodu teda. Hej! Děkuji za follow na YouTube. Myslel jsem si, že to je tady, anebo tady. I'm not taking any passengers just now, sir. Čekejte, to není on, asi. No idle chatter during mission, sir. Aha. Marži, ale dobré ranko. Teda pro většinu spíš odpoledne, já to hrozně přehozené, protože od včera a celý týden noční. Hele, já třeba nemám noční a mám to taky docela přehozený, protože jak se přehodil ten čas, tak fakt mi to jako trošku dělá problém, takže... Nejsi v tom sám. No, teď jsem klasicky nedával chviličku pozor, že jsem se díval na chat a zase nevím, co mám dělat, protože tyhle questy, no. Jo. A tady napsaný nebudou. Jo. Ne. Okay. Druhý konvoj. Aha, okej. There's a ladder here. We ought to put it to good use. Ale být stará nemocná jeho mamču, o mě můžeš věřit. Jako jeho mamču bych taky sundal, že jo? To by samozřejmě podle mě vyřešilo hrozně moc problémů i jemu do budoucna. Ale... Begone with you, ruffian. These carts are mine. I paid good gold for them. And if you think I'll surrender a single one, best think again. I require the use of all of them to transport my wealth to safety. Begone with you, and if you think I'll surrender a single one, I require the use of all of them to transport my wealth to safety. Dobře, takže ten mi říká, že ne. Tak teď. I'm not taking any passengers just now, sir. Taky ne. Takže nikdo. Good day, sir. Okay. Begging your pardon, sir, but I've just sold off my last cart. That fellow over there gave me a handsome price for half a dozen of them. Aha. Begone with you, ruffian. These carts are mine. I paid good gold for them. Přijďte chviličku, ten... Tak. And kdybych chtěl víc peněz, and if you think I'll surrender a single one, I require the use of all of them to transport... Fie! What are you doing? Put that away! Jsem tady jenom tak jako... No! Spare me! Aha, okay. I pray you! Well, reckon he won't be coming back here in a hurry. Dá se to dělat ještě nějak jinak, čete? Když ten problém s tou hrou v questech, mám ten, že já nemám volnost. Já mám volnost třeba v Baldur's Gate 3, jo. Já se musím dovtípit toho, co si asi vývojáři přichystali, že mám udělat, aby ten quest prošel. A to mě otravuje, se přiznám, jo. To mě fakt otravuje, jakože to není volnost, to je...
To je prostě jakoby hádanka taková, no. As a matter of fact, I'd like to thank you for that. It didn't sit right, see? Having my wares claimed by some puffed up minister trying to save his own skin. Anyhow, as long as I've got my gold, who takes the carts is no concern of mine. And if that craven comes crawling back, I'll tell him bandits took them. Nice. They say a crisis reveals one's true character. But that man was no less miserably selfish than he always seemed. Indeed. No, to fakt jako je, leze mi to na nervy, je to jako na hovno. Vždycky, když jako by ta hra funguje takhle, já se vám přiznám úplně, bez lakování, když mám jít někam na dobrodružství, když mám něco jako najít, a třeba mi to nejde, ale prostě jako prozkoumávám tu krajinu a tohle všechno. Tyhle, největší blaho. Jak mi dostanu quest, tak jsem úplně vystresovaný, jako tak... Co mám dělat, co asi přemýšlel, že musím dělat, kam teda asi mám jít, co jsem si měl zapamatovat, co jsem možná myslel. A to vlastně jako otrava, no. To se ti líbí. Tak asi co člověk, to prostě jiný. Já mám PC verzi rolisku. Kdo to se mi líbí právě, ale třeba jako jedu nový run, jak se snažíš chytit toho, kdo tě sleduje ve Vermundu, tak jsem toho zabila a pak přinesla k seržantovi, co se mnou kámoší, vzkříšel jsem ho a on ho uvěznil, OK. Možná to prostě jenom můj nezvyk, no. Tady budu zase kokot hledat, jak se tam dostanu, ale to nevadí, to už jsme si zvykli. Jo, turma ne, to jsem se přicházeli, když jsme tady měli ten stealthový quest, už si to pamatuju. A tady musím nahoru, to znamená tady, takhle a... Asi turma nahoru už, jo, dá. Tím je to kratší, snad teda. Super. A... Já mám asi nějakou občinnost pro poště, že ne, to bych taky potřeboval. Jo, to objevování se tam mě bá, ale kosti vůbec. Připadám si, že hraju jako spíš hru na kočku a myš. Ah, you've returned. How fares your procurement of those carts? Nevím. Thank you. However, I cannot bring myself to leave my own mother behind. If I cannot convince her, I mean to remain here and share in her fate. Jo, jsem za to mámou, okay. Tak to bude zajímavý dialog, to jsem zvědavej. Těším. Story mode Lace Edition. Have you come to claim my life, Arisen? Well, far be it from me to deny you. Jako vlastně bych tě mohl zabít. But I shall go to the grave with a smile on my lips, for I have no regrets. All I did, takový typický mateřský keci. So do as you will. I have no intent. Okay. No, a tolik, to je jakoby moje vyjádření k otevřenosti jakoby toho jako světa, jo, že většinou jeden šíp jako nepřežiješ, no. Už to jde, to je zvláštní. Hybá bob, ty vole. Zase, nevím, proč to tam vůbec bylo tohle, jako proč jsem ji nemohl šutnout na jednu, dvě rány. Ale uvidím, jak to vezme teď týpek, no. To se trošku bojím. Tak. Máma to, máma uklouzla na mejdlu a spadla na zem.
No a na té zemi byly takový jako magický výbušniny, takže má celé tělo, jako má v nich hrozně velký díry v tom těle. A když umírala, tak říkala, že tě má ráda. Spadla na pár magických výbušných šípů, no. Já jsem jí říkala, ať si nenechává na té podlaze, jo, ale... Máma si měla záda šípem výbušným. However, I cannot bring myself to leave my own mother behind. If I cannot convince her, I mean to remain here and share. However, I cannot bring... If I cannot convince her... Už to je vyřešený, ne? Nemůžu mu říct teda, že je mrtvá? Nemůžu. Děkuji na mě, děkuji moc krát za Prime, 21 měsíců, díky, díky. Hezké odpoledne tobě. Já mám, mě říkal, že ten luk drží obráceně, ale že si zkusí vystřelit. Přesně dál. Zkusit dál, ono se to vyřeší, to je taky teda hrozně intuitivní teda. Jako jak mám jít dál, jako Watashimori? Jako do batálu a tady na to kašlat, jo? However, I can, if I cannot convince her. No, já mám nápad. Tak pojď, vole. Jo, jsi dement, vole, a nemůžu ti to sdělit. Tak, ve scenaristice se říká show not tell. Jo, tak já ti to ukážu. Ne, pojď, ne. To chceš fakt vidět, věř mi. To chceš vidět. Tak. Jo, tady, říká ti něco tahle paní? You slew my mother. What possessed you to do such a thing? Jak říkám, já to nebyla. Špatným směrem střílela magickým lukem. I know full well that you bore her a grudge. Jako trošku jsem ji nenáviděla, to je pravda, ale jak říkám, pořád si stojím za svým. Tlukat. Já to nebyla. Yet for all that I never thought you would sink so low as to spill her blood. Ježíš Maria, mamánku prostě, chápeš, teď jsi vyrostl, teď už jsi v prdeli, vole, žádný prsíčko nemáš, už to musíš všechno zvládnout sám? Very well. Já jsem jakoby přeřízla pupeční šňůru, pomyslně, přeřízla jsem ve skutečnosti něco jiného, ale chápeš mě. I shall join the evacuation. No vidíš, jak to jde. If only to give some meaning to this depravity. That is what you wanted, is it not? Hotovo. Funguje to, jsem dobrý, ty vole. Já mám seru na questy, kde musíte se domýšlet. Tak. Docela hrdý, že jsem na to přišel. Tak tenhle je hotovej, jestli budu muset někoho taky osmnat v batálu, není problém, klidně to zopakuju, jo. Best! Jako jestli ho to utěší, tak maminku si může jít sebou, to je pravda. Tak to by jsme měli. Přestřelila pupeční šňůrku, přesně. Se občas prostě musí, čete, jo? A teď jdem do batálu řešit věci v batálu. Doufám, že to nebudu muset řešit podobným způsobem. What the fuck? Já musím k ním pónům, jasně. Na balmu má ti na Oxcard. No to zas to nebudu úplně jako hrotit radši. Já se bál, že po mně půjde celé město. Ale tohle je na klipíček, kdybyste chtěli. To bych byl docela rád, to bych viděl na sociálkách normálně. Takovém instáčku by se toto docela výmalo. Kdybyste měli náladu si zahrát na střihače chvilku. Tak, tady je to snad správně. Vyhodíme. Hop. Vyhodíme to a jdeme do back batálu. A tam musím najít takovou tu paní, co málem zabili. To snad tu peční šňůru už přetrhnutou má, to nebudu muset snad nic jako dělat prostě.
prostě řeknu, že to je fakt v hajzlu a snad bude v pohodě. Tak. Já si taky myslím, že to byla jenom póza. Já si myslím, že vnitřně se radoval Decky Downe, protože přesně na to, že mu umřela máma, mám pocit, že to byla jako chabá reakce. Je to takový to, že víš, že tě odposlouchávají za dveřma a víš, že by z toho mohl mít fakt jakoby nějaký problémy. Tak děláš, yeah, to fakt je na hovno. A ve skutečnosti prostě celebrate. Chápete? Přesně, já jsem to prostě vyřešil za něj. Tak, kde je ta šéfka? Ta šéfka bývá tady a teď všechny vypadají úplně stejně, to je skvělý. A ta bývá tady vzadu, ne? Jo, tady máme vlastně mapu, hele, už jsem úplně, já jsem úplně namáklej. Tady doleva. Je, tam ještě mi to něco ukázalo, tak to jsem asi trošku odignoroval, ale to nevadí, se podíváme. Řekneme, jestli je tady. Her Majesty has begun her supplications. None may see her ere they conclude. No to vůbec ti nerozumím, ale okej. Okay. Stay your hand, Vera. This one may pass. Nice. Je, moje maminko nemrtvá. Kdež schovával ty kufry? On netrpěla moc vůbec, tak to je ta tragédie. Přesně tak. A teda fakt to mělo být na první dobrou, no, na první ranku. Je to tak, baby. Tak, teď ti to řekneme a teď uvidíme reakci. Ano. Ano. Glitchy utišat jak svině, baby. Rithi, speak with Sermonella. You will doubtless find her patrolling the city. Her assistance will be indispensable if we are to undertake the evacuation of Bakbatal and the checkpoint rest town. Sermonella. To už nevím, kdo je, ale budeme hledat zase, klasicky. To je postačí jaká hračka na provázku, ty vole, to je strašnej dis. Ten nejvíc rasistická hláška proti Beastrenu, co jsem kdy zažil. To je cool. Přesně, klubko. Vezmu klubko nítí a takhle půjdu. Pryč z Back Batalu. Tak, koho to hledáme? Ser, nevím koho. Jo, to je asi ta babyna, to je ta, vím kdo. Ukáže mi to náhodou, kde to mám hledat? Neukáže, že jo? Jsem si to myslel, samozřejmě. Tak to je nahovinko. A já jsem jít ještě sem a tady něco dělat. Shit, já už nemám kameny. Hele, tebe hledám. Ah, Sir Arisen. You are returned with the world in such disarray, I could not stand to be away from my homeland. No, máš blbý, no. Thus did I return, to render what aid I may. I maintain order as best I can. But for every fire I extinguish, it seems three more are incited behind my back. Paní byla v minulém životě požárník. But enough of my woes. What brings you here? You wish us to evacuate. Mayhap the idea merits some thought. Anikočko, nemáte třeba nějakou matku, která vás to drží a nechcete bez ní odejít? Přesně tak. Já jakoby teďkon pracuju na tomhle questu, řekněme,
manufakturně. Jo, takže kdybyste náhodou jako chtěla, tak je to v pohodě. Já teď jsem ve fázi zabíjení těch matek. Pak je všechny budu dávat na kozlíčky a pak je všechny odvezu. Není problém, jo. Mám v tom už nějaké zkušenosti samozřejmě. Můžu vám ukázat samozřejmě tu, jak se tomu říká, dokumentaci. Jo, doporučení mám taky. After all, if we sit on our haunches, it is likely only a matter of time before we share the fate of Melm. Alas, the people of Batal are far from united in purpose at present. Should we proceed, unheeding of their divisions, I fear that our efforts would come undone ere long, with every soul at their wit's end. Conflict is like to spark at the slightest provocation. As such, before we take any measures, I would have you walk amongst the people, Sir Arisen. Behold their plight with your own eyes. And should you encounter any discord, pray do aught you can to resolve the people's quarrels. Nee. Such efforts will doubtless allow the evacuation to proceed as for me. My work here is far from done. Let us part ways for now, and reconvene when you have accomplished all you can. It is no mere tavern brawl we are to mediate, Master. Due caution is advised, methinks. Indeed, you are correct. I'll not take that from you! You'll get what's coming. To je jako... Já nevím, jak mám uklidnit. You're the one who started this. I'll not take that from... Nerozumím. Ty se evidentně hádaj, ale... Je to mi uklouzlo. Já se... Se uklikla. Tak vznikl první batalský den matek. Dobře, tady ne, tak asi jinde, OK. Zase budu hádat, co asi výváři mysleli tím, že mám dělat. Jo, klasicky. Save it, cuz. I'm not... Watch yourself. Jediný, kdo se tady hádá, jsou tyhle dva. S těma nemůžu mluvit. Jakoby jsem dement? Můžete mi poradit, co mám dělat? As for me, my work here is far from... Haven't you had enough yet? You're the one who started this. Dobrý, tak prostě máme tady jiný značky, tak se podíváme na ně, když tak to necháme jako poslední. Ah, you're just riding on your father's coattails. You slander my honor, sir. I demand a duel. Mm-hmm. This is no business of yours. Be gone. Now, now, Nara, let's not be too... If we are to duel, we ought to have... Otherwise, who's to say the victor fought with honor? Aye, true enough. Without a witness, either of us could... Well, sir, what say you? Will you watch over us while I take this scoundrel to task? This knave dared to slight my honor. He said my swordsmanship was hardly fit to wound a training dummy. The bloody nerve of him. And I'd say it again. 'Twas your dear father's patronage that made you a sentinel, not your own skill. Mm-hmm. You have my gratitude, sir. Let us have at you! How
dare you interrupt a battle between honorable opponents? Protože si kokot. Such humiliation shan't go unanswered. No vidíte, už jste kamarádi. Tady všechno zničím. Aha, tak ne, nezničím, protože tady nemám... OK, a já nemůžu skakovat vlastně. Tak, už jste klidný? Look at us. Put in our place like a pair of whelps. I ought to thank you for holding up a mirror to our foolishness. Ah. Omylem jsem se dovtípil, co jsem měl udělat. Dobře. Consider your lesson well taught. Methinks I'd best reapply myself to my training. Ta-da. I was most surprised when you intervened in their duel. Hop, hop, hop. Did you aim to temper their pride by proving neither your equal? Outstanding. Tak, to se dohledá tady, myslím. Ne. Oi, I saw it first. Trust a flea-ridden hide. Musím koukat, a ty to musel udělat trojku, no jasně. Why must I share with a fangless one? This is no more your food than Batala's your land. You there. You couldn't have come at a better time. Put this upstart in his place for me, won't you? Go on, lay into it. If that's what you think, why don't you mind your own business? Aye, clear off. Pretty words shan't fill our bellies. Jo, na prachy. That's quite enough. You've pushed your... Ah. Můžu jim třeba říct, ať jim dá prach, Welcome and well met. If you seek lodgings in Back Batal, as a discerning customer like yourself will doubtless appreciate, we offer excellent service at a fair price. Always a pleasure. Okay. Good day, sir. Stop this, father! Okay. Please, you must stop my father. Jdu na to, už jim co mám dělat. Už jsem se dovtípil. To zase přes koleno, ale... Dám jim schnilý jídlo. To určitě pomůže, si myslím. Ne, já tady mám podle mě... Někde bych měl mít...